Čau lidi, tady Michal a já vás vítám po gameplay. Já vím, že už jsme tohle jednou hráli na mém kanálu, ale já jsem si říkal, že ještě jednou si to zahrajem, protože můžeme. A já tam mám svýho oblíbeného favorita, jak se těšte na výhry, protože můj favorit má větší výkon než ostatní. Zrovna jdeme bojovat, teď se připravte, že vám ho ukážu. A je to tenhle ten. Je mocnej a má hodně výhod oproti všem. Nikdo vlastně na něj nemá. Má vlastně pětkovej, ale ten se nepočítá. Oh. Tak jo, jdeme proti tomuhle, tak uvidíme, jo? Uvidíte sami, že mě moc nezraní. Jo, zraní mě jenom tehdy, když nebudu používat schopnosti. Ale to až tak nepočítám. Tak jo, čeká se na soupeře. No, tam je protivník, ale já tomu říkám soupeř. Teď to víte, lidi. Tak jo, tak ale šup. Ne, protivníku. Já jsem připraven. Ne, tak nám to trošku potrvá, takže až budeme hrát, tak vám dám vědět. Už jsme tady lidi a už hrajeme. Tak. A jdeme do něj. Doufám, že vyhrajem. A pojď, ne? Pojď, ne? Říkal jsem, že na nás nemá, hnedka ho srazíme na zem. Ani nám nějak neuškodil. Já jenom potřebuji teďka u toho mýho Beybladu využít sílu na maximum. Mezi tím má málo maximum. Ale to nevadí. Tak pojď, ne, soupeři. Ty vedo, to nechci čekat. Dobrý, už jsme tady. Tak jo lidi, jdeme do boje. Nejlepší, co vám chci ukázat, je zvláštní útok na něm. Zvláštní útok. No pojď. Tak, a kdybyste někdo z vás chtěl, tak mě můžete vyzvat na souboj. Vidíte na jednu ránu. A je po něm. Jakmile použiju zvláštní útok, tak ten člověk okamžitě zemře. Takže můj zvláštní útok je speciální v tom, že má, že je prostě vlastní typů. Takže to, co má to takový to stříbrný na sobě, tak tomu dává větší sílu a větší moc, než normálně. Já vám ukážu statistiky, jaký on má. Má větší útok, výdrž má taky dost, agilatiru má taky dost, váha. Je taky dost, obrana, tu moc nepotřebuju. Tady vidíte, s kým jsem hrál a s kým ne. Je, já už se ho můžu vylepšit, tak jo, tak nice. No jo. Tak na toho jsem se těšil. Kdybyste si někdo chtěl se mnou zahrát, tak mě klidně vyzvěte. A řekněte, jak se jmenujete. Tak. My jdeme ještě jednou do boje, protože mě to baví. A teďka zkusíme něco takový dlouho. Takže už nechci čekat. Jo, mám dost peněz, abyste věděli. Ale ty peníze neutrácím, protože nechci. Co je? To nemůžu použít toho svýho. Tak to ne. Ne. Tak jdeme ještě jednou takhle, no. Nikdo nechce jít proti mně. Tak a pojď. Zvláštní útok miluju na něm. Oh. Kromě u tohohle nevím, co má za schopnosti, nebo jaký má vlastně sílu. Ale uvidíme to. Mám nový arény, jak jste si mohli všimnout, tak to je moje arena. Tak a my jdeme hrát. Škoda. Škoda, že jsem to nedal. A pojď, ne? Pojď, ne? Pojď. O, ty musíš mít velkou sílu. Tak a teď jsem v troubě. Zvláštní. Ne, já to nestih. Jak to, že mě srazil, kolikátka je? Trojka. Tak proto měl vyšší obranu.
Já jsem tušil, že ho někud znám tohodle. Beyblade'a. Nek pozor, už jsem se utkal s těmi nejlepšíma a vyhrál jsem, jo? Tohoto je jenom pro mě nic moc. Rovnou na začátek. Jak on? Já ne. Tak útoč, no. Ale ne, on vyhrál. Ty vado, když jsem po mě dával útok já? Jak on? No nevadí, lidi. Ale aspoň něco, aspoň se nám to vyvine navíc. Tak. Jdeme ještě jednou, lidi, protože tohoto mě nějak nedošlo, že mám... Teď já hrál jsem s těma nejlepšíma, co měli třeba pětku a buď jsem vyhrál nebo prohrál. Odpojil se, tak jo, tak to ne. Já mu dám, že se odpojil. Jasně. Tak pojď. Oh, tak na něho máme automaticky. Zase se odpojil. To jsou sraby. No nic, tak když to odpojil, tak odpojil. Jinak říkám, kdybyste mě chtěli vyzvat na souboj, tak klidně vyzvěte. Já budu velice rád, když někdo vyzve. Dáme náhodu. Jasně, že s tím mým. Oh, tady to jsou mý nový arény. Jakou si dáme? Víte, co dlouho jsem neskoušel tu červenou, tak zkusíme tu červenou, lidi, a uvidíme, jaký to bude. Oh, Jin. Nebo já mu říkám Jin, ale je něco jiného. Má ochranu, štít a blbou váhu. Takže na mě nemá. Tak. To jsem nechtěl. Kolikátka? Dvojka, to... Ty vado. Ne, nic, my je lidi porazíme, jenom si beru jinou tu. Jo. Tak a jdeme do něj. Jdeme do něj, lidi, a jsme na něj připravený už. Já mu dám... Tu máš. Zvláštní útok. Pojď. Skvěle. A je po něm. Ty vado. Kdyby někdo vytvořil můj zvláštní útoku, tak by to bylo zajímavý. Hele, lidi, užijte si hru. Tože tohleto moc lidí nehraje už, protože už ji dávno hrálo. Ale já ji natáčím, protože jsme ji dřív natáčeli, našel jsem tu hru a mají být tady nový updaty. To, co jsem slyšel u téhle hry. Takže se připravte na nový updaty. Oh, Jin útočí. Jo, jasně, tornádo. Ne. Jak mě mohlo schodit? No jo, moje váha. No jo, jasně. Neudržím rovnováhu ani váhu. On zjistil mý typy slabostí, tak jo. Jak myslí? Zvláštní útok! Nepřítel útočí. A pojď. Aspoň něco ti chci sebrat. Tak, a čau. Normálně poražíme. Porazíme. Tak a jdeme do boje. No tak, proč se já netrefím? Zvláštní útok. Teď se uvidí, že... Jak on? Chápete to, když na to zmáčknu já? Tak jako co... To má být?
To nemohli jsme dát zároveň. Tak, jdeme do boje. To je škoda, že nemám s kým hrát, to bychom si když tak dali pak s tím klukem turnaj, ale nikdo tady není. Jo, tady si můžeme koupit za boj. Tak jdeme hnedka tohle. No jasně, že jo. No jdeme na to. Ano, bojovat. No. Víte co, dáme střední mezi tím a budeme zkoušet postupně. OK, to je tady ten. Jeho síla závisí na jeho rychlosti, jo. Jak já říkám, vyndali se ten nový update, tady jsou nový tady věci. Jsou ten nový Beyblady a takovýhle věci. Já bych vám je nemohl ukázat všechny, ale jsou tady nový. No tak. Tak. Zvláštní útok. A teď tě zničím. Tak, hotovo lidi. Jdeme na další. No jdeme na to. Tak, a do boje. Nepřítel útočí, tak jo, tak se ukáž, nepříteli. Na čau, je po tobě, a to se jenom točím. Tak jo, jdeme na to. Tak. No pojď, zvláštní útok. Aspoň těch 75. Ten si útočí. Ale ahoj, ne. Teď když zaútočí, tak je po něm. No, dobře mi lidi, tak jeho první vítězství. Jdeme na další vítězství. OK. Teďka dáme snadný. A pak dáme to nejtěžší lidi. Tu arénu nemám, tak tu chci. Oh, tak tu si seženu, to příště. Ježiši, tak to bude hodně lehký. A čau. To bude rychlej boj. Tak to bude vtipný. OK, druhé kolo. Čau, další boj. Toho to máme za chvíli. Tak, jdeme do boje. Zvláštní útok a je po tobě. Perfekt a čau. No nic lidi, já už to tady budu muset ukončit, a děkuji, jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video a já se s váma loučím a dneska to vyjde až...
Ve čtvrtek tady se na to připravte a ahoj!